Čau, tady je tady Michal, vítám vás u 60. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude save. To znamená, že bude save, čili v popisku videa to budete mít odkaz na uložto, kde najdete můj save, takže si ho můžete stáhnout a zahrát. A budu rád, když mě třeba napíšete, jak se vám ten můj set už líbí za těch 60 dílů, co jsme tady všechno zvládli, je toho... Myslím si, že toho není dost tak málo. Jinak dneska máme... pátek 6. února a je... a jsou 3 hodiny odpoledne. Tak jo, čili... a v dnešním díle bych si chtěl postavit farmu na vejce. Farmu na vejce, protože myslím, že to je takový užitečný docela projekt. Je to, není to ani nic těžký, takže to si myslím, že máme mít za chvilku, čili asi pouštím stopky a jdu si pro materiál, co na to budu všechno potřebovat. Čili si pouštím ještě F5. Dojím se. Kladě malinko možná zeslabím ještě zvuky. Music. Tak, tak, tak. To mám vždycky vypnutý, nevím, proč mě to vždycky zapne. Tak. Může stačit. A tu farmu bych si představoval někde. Někde tady v těch místech, jak je ta ovce s tím prasetem. Tak tam bych si někde představoval. Čili já se skočím dolů do skladu pro matroš, mám ještě nějaký perly, mám ještě stát, paráda. Hop. Já to nevěděl, buď to bude na balkon, nebo před balkon. Tak jo. No. Zavřeme. Čili si skočím pro svůj klinosický matroš, břísa smrk. Břísa mě bude stačit dovléč to. Smrku si tady vezmu tak a tak třeba. Mám nějaký vejce vůbec? A jo, asi nemusím. Paráda, mám jich dost. Ještě. No a prosím, chtěli jsi taky. Čili to máme. A pak jsem budu chtěl udělat ještě takovou malou redstoneovou vychytávku, že... si tam, že vždycky, když tam budou mít vajíčka, tak se mi to automaticky rozsvítí redstone torčka. A bude mi to hlásit. Čili to bude možná tak ta nejdelší část. Tak a bude, koukal jsem na to na tutoriál od Nosíka, určitě znáte a pokud ne, tak se podívejte. Já ještě tak dám i odkaz na to jeho video do popisku svého videa. Čili a bude to... Co mi tady nepleť? Kde ještě to prase? Prase. Kde je to čo nějak hloupýho tam? Pojď se prasátko, pojď. Umřeš. Říkám, že umřeš. Ani nevím, proč se spouzíš. A i když samozřejmě chci sníst tady toč. Ale já bych to dopověděl, bude to místnost 7x7, čiže já musím udělat 8x8, protože v těch 7 bude voda. A já musím... Proboha, jak to mám? Musím děsně nahlas. Vlastně. No, to je lepší, že to nebo je uši. Říkám, bude to místo 7x7, ale já to musím udělat 8, protože já tam vlastně ještě budu potřebovat mít ten 8. blok, který bude vlastně ty bloky, které to budou držet, tu místnost, no držet. Který vlastně tu místnost budou tvořit, nevím, proč teď mám točky, že mám po bloku vedle na tu cesty. Čili já si tady vezmu ty točky, tohle taky, to se bude hodit ještě. Tak. A jdeme to postavit, čili 8 na 8, čili... nějaká by se myslím potom dobře vedla cesta. No a cesta vlastně může být tady odsaď. Čili to klidně může být tady, čili to je... budu to stavět sem dozadu, čili... 1, 2, 3, 4, beba ti stačit. A teďka. 1, 2, ne, počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili... 2, 3, 4 a zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili 1, 2, 3, 4. Teďka už to jenom propojíme, aby to vypadalo, aby to se spojilo. Čili to je tenhle ten blok. 2, 3, 4. Ještě tady vyrušíme tu trhavu, co se tam nevyšla už. Ráda. A
Ale je to klasický můj design, když teďka si uvědomu, že jsem se nevzal sko. No a tam vlastně to sko nepotřebuju, ale a když nějak zachoval ten svůj klasický design, tak si pro něj skočím. Čili to mělo být někde tady a prosím, ještě mě dvě dřeva dokonce zbyly. Sko nahoře, čili si tady vezmu. Jako dva staky, to mě mělo stačit. Ještě nějak přemýšlím. Tady těch 34 už mě tady hodně dlouho štve. Čili si nejdřív vezmu to a spotřebuju to. Potřebuju těch 34 nejcí. A kde je slunce? To bylo zase chvilku bude zapálit, jsem se vyspal, než jsem šel natáčet. Čili jak to mám vlastně? Jo, ještě jedno je smrk, čili ještě jedno je smrkový dřevo. Jeden řádek. A pak jsou teplé skla. Tak. Paráda. Budeme to mít. Tady to je takový fun projekt, tady to bych vlastně ani moc nepotřeboval, ale chci si to udělat. Čas. Pepíku, mluví pro tebe bazének. Těšíš se? Výborně. Musím na to jedno vystačit, ještě smrkový dřevo, no. Je to pohoda tady to. Výborně, těch 34 jsme potřebovali, to byl účel. Stavíme to, ty stopky jsem pustil, dobrý. No já už jsem se nebyl jistý. Tak, vešní atom jsem vyklikal, abych věděl, když jsem to stavěl. Čili to je taky dobrý. Tak jo. Papíku je tady celkem dost. Dáme si tady, ty zvířata tady pořád spawnou, teď. Jakých tady snad nebylo nikdy. Ale ty určitě, ty se museli spawnout, to vím. Stejně jako třeba tady Pepík teďka, viď? Viď Pepíku? Že ano? Řekni, že ano. Řekni, že ano. Řekni to. No řekni to. Ty kuře hloupý, řekni to. No výborně, vidíš jak to jde. A to mě stačí. Tak, skočíme se vyspat, ať nás tam nic neotravuje přes noc. Takže ty monstra jsou hloupí a rádi by nás zabili. A teď je ještě spát. A já ještě ani tak přemýšlím, jak já jsem to tam udělal, udělal jsem to na tom blbě? Já jsem to možná udělal blbě. Já jsem to udělal moc blízko, sakra. To není dobrý. No já to nějak vyřeším. A do toho moc zase tak podzem nebudu potřebovat, jako. Já se potom plánuju udělat zase nějaký pěkný vstup, jako mám ty kráva. Já se vám plánuju zase udělat něco takového, jako mám tam. No, takže se to neudělá moc blízko zbytečně. Tak spí už kak sakra. No, fakt se tím ještě dojíme. Spí. Buď nic, pej si. A, mám pro vás. Výborně. Tak, pojďte. Nahoru postavit. Postav se. Už se nechají postavit. Jsou hloupí. Není to kontrolem takhle. Jeden. Druhej. Já vím, že mě máte rádi. Čili... Tohle to si... Takhle. Paráda. Tak jo. Já jsem to možná někde udělal blbě, já jsem potřeboval ještě udělat vstup. A když to je na jedno rozpilu, to se nic nestane. A jaká uprostřed musí být škvíra. Že vychází prostřed jak sem. Počkej, to je nějaká blbost. To vlastně ještě musím o dvě snížit. A vlastně je to přijde nějaký těsně malý. Já řekl, že ta voda dosáhne jenom takhle málo. No to tak představit to můžu vždycky, zatím tady nic moc nemám, zatím postaveního. To opatrně nic nejde, to se mi nelíbí, jak jde.
Mně klidně stačila jenom efficiency 4, sakra. A nějak snížit už to nejde, když tam mám efficiency 5, co? Je to pouze upgradeovat a snížit tam. Tak a teďka sledujte. To je rychlost, co? A toto jenom zmáčknu na chvilku. Tak v podstatě je kreativ tady to. Za jakou chvilku jsme jako je kus skopali. O dvě, no. To bylo ještě hodně zajímavý. Tady to teoreticky mohl nadizajnovat i tablet to. Viděl jsem se, co tam je bílýho, ale to je tam moje bříza. Co jsem dal do okraju. Paráda. Hop. Teď potřebuju ven. Pustíš mě ven? Pojď tu poslední perlu. Pepíku, jak mi sem skočíš? Někde napadl takový jeden dobrý design. A mohl by toto rodičky vypadat docela hezky. Co jsi tam dal písek? Nemyslím se s tou, myslím písek, prostě klasický písek. Už dolaž. OK. Čili jedna věc je jistá. Jdem pro písek. Jsou lopatou to bude rychle. Pojď, perly mě dej. A jdem si pro písek. Hop. Naše netherbletro využijem po dlouhé době zase. Tufu, já jsem se lehce toho zbudu. Tady něco je. To se mi líbí. Pro jistotu. A řekněte, nemá to netherbletro nádherný. Já si vemu, kolik já jsem na tím nekrát v tom září strávil času. O, šílený. Šílený. Kaudě, když jsem dělal tady tu cestu, že to je tu cestu tu první, když jsem si sem stavil portál do pouště, jak to bylo začátek července. A už jsem vzpomínal, jaký to bylo na začátku prázdně a potom, když bylo... A potom v září to bylo už konec. To bylo už po prázdně, jak to se vzpomíná, jak mě bylo pohoda. Dva měsíce prázdně přede mnou, to bylo mělo zvlášť dobrý. Jo, co se tady stalo? Ale zombíci. Jo, tak si to pamatuju, tady někde krát bouchnul creeper jednou. Teď co je zvláštní, ten strom ještě nevyrost. A zasázal jsem ho, když jsem tady byl těšit břízy. Ale Enderman. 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 Umíhá vou dolule. Pojď šlápni do vody. Ježiš, to je idiot, vidíte ho? On si šlápne do vody. Pojď. Pojď, dívám se na tebe. No, na tebe se koukám. Bude. To se mi nelíbí. Je, tady je. Dobře jsem dropnul do vody. A co vy další? Vy nejdete? Tak se vám klidně zůstaňte, to je jedno. Ty já dobře jsem to skopal, ty já prostě tady takový škvíry. Au. Tady umřel nějaký skeleton. Dáme ještě hoří techno. Umři. Umři. No nic, já jdu kopat ten písek. A to mě bude stačit. Co jsem to tam zase zničil, byla taká ta hnědá blbost, ne? To tady jsou ty poušti. Kolik? 39. Dokopu tady to a půjdu zpátky, já moc nepotřebuju toho písku. Pítek se, že tak můžu uložit ještě do truhly. Může se vždycky hodit. Ale už jeden vylez. A druhý už umřel. Ježiš, vy jste mohli. Pojď. Pojď lopatkou tě polechtám. Je. On umřel. Ani překvapuje, že tenhle strom ještě furt nevyrost. Vždyť jsem ho sázal, ty hodil. Fakt, když jsem byl stavět badár, když jsem si sem byl těžit břízy. Tak jsem ho stavil. Si pamatuju. Jak jsem několikrát byl těžit břízy. Pamatuju, ten barák tu byl hodně velký. Počkat. Hm? Tyhle točky jsou tady ještě z té doby, kdy jsem stavěl tu cestu. Jako myslím tu první cestu, co tady byla jenom ta škvíra tady vykopaná. To je tady ještě z té doby. Dobrý, co? Jo, já si na to vzpomenu, byl... Tohle byl můj první díl HD, když jsem dělal tady tu cestu a stavěl ten portál do pouště, já si pamatuju. Byl myslím pátý díl a to byl můj první díl HD. Já jsem první video, ale první díl HDčku. A jo, vzpomínky.
Jú, Big Man. Killnem ho? Ale oni se spawnou na cestě, protože to by nemuselo dopadnout dobře, tady je třeba další. O kterým jsem vůbec nevěděl. Mě zajímá, jak to zajistit, aby se to ještě spawnovali. Tady se mi to tady docela vadí, jak tady jsou. Je slunce? Jsme noc. A to je jedno, to ještě doděláme ten písek, uvidím, jak to bude vypadat. Třeba to bude vypadat blbě, já nakonec se rozhodnu, že to tam mít nebudu. A do pouště jsem šel zbytečně. Čili, kde mám písek? 54, tak to je v pohodě. Takže to, jak to bude vypadat? Teď to dostavím a pak se na to mrkneme. A spolu to zhodnotíme, jak to bude vypadat. Jestli ten nápad byl dobrý, nebo špatný. Jo, mě ten písek ani nevyšel do fakov, co to je? 1, 2, 3, 4, 5. 10 písku, já potřebuji 10 písku. To snad není možný. Perlu. Ale nějak inteligentně. Jdeme ještě do pouště zpátky? No, nic jiného nezbývá. Ještě zpátky do pouště, čili... Jdem tam. Věsnice, to ještě dáme. Jump do portálu. Dělej port klidně. A i to proskáčeme perlama, aby jsme tam byli rychleji. Asi nikde nenavyknu tady. Pojď. Hop. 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 Ježišmarja, kam se to hodil? Počkej, ta perla zmizela. Tady nevím, co se stane, jestli mě to portne za chvilku, nebo jestli mě to portne, až se dostanu do pouště. K podivu ani jedno. Já potřebuji těch 10 písků ještě. Ještě někdo potřebuji spašit 10 písků, kde se ženy. 2, 4, 6, 8, 10, máme to. Za co jsem se nepřepočítal. Čili se vracíme zase zpátky. Mě fakt zajímá, kde jsem tady vzali ty díry, sakra. Já jsem to vždycky zahlasoval. My jsme mohli jít na průzkum tady do pouště, co tady všechno je. Tu pouště ještě zatím moc vygenerovanou nemám. Ježišmarja, už je to tady zase. Svině. Se mnou si nezahrávej. Goro je mocný bojovník. Který se ničeho nebojí. Ježišmarja. Ty už je tady zase. Umři ty svině. On se to asi spawnuje vždycky, když vyhodím dvě perly. Sníme ovce, tak ovce máme snědený. A zároveň jsme se dojedli, pak si připravím zombíky. Mluví zombíky. No spíš toho jednoho zombíka, nebo dva. Jo, dva jsem tam vlastně zapal, to byly ty dva z té řeky. Co tam byly. A teď jsem udělal, že ten písek mi stačí, ať už se nemusím zase do toho pekla. A nezjistím to, protože se první půjdu vyspat. Hop. Pojď a spát. Nebo to dám psům, ty zombíky. No víc, já to zkusím tady takhle nějak rozběhat, mě to jedno stehínko ubyde. A ti můžu spořádat ty zombíky konečně. No nevypadá to takhle špatně. Bo tady hodně prázdného prostoru tady v těch místech. Tady v těch místech bylo hodně prázdného prostoru a už se mi to daří jak už zaplnil. Chci to tady mít nějak rovnoměrně rozmístěný ty stavby. Všechno jsme stavili vždycky tady na té straně. A tam na té nic. Tak pojď, už by mohlo jít spát, ne? Hop, ještě ne. Teď už jde spát. No, máme nahráno 18 minut a ještě jsme nic neudělali. Ale jsem dneska plánoval udělat i ten redstone. A že v příštím díle budu udělat právě tu chorbu zase. No nic, tak jo, nevím, jestli teď nevím, jo. Výborně.
Paráda. Proč to jako nemohlo být na poprvý? Borně, jsme tu. Já už tady vlastně žádný takový normální dřevo nemám, co? Já si musím teďka rozkladovat a udělat si dveře. Co ty klasický, se mi líbí, mám je zažitý. Kráva na střeše, jak se tam dostala? Já říkaj, že se ta, ona tam asi přeběhla z toho kopce. Tak, jdeme jedna. Ostatní. Tady si takhle je půjčím. Opracovat. Tři. A tady mám 13, dobře. Teď už 15. Třeba vrátit. Jde mi tam položit Oak Door se to jmenuje. Kde jsou to časy, kdy se to jmenovalo ještě Wooden Door a Iron Door. No jo. Jedna osmička byl zvláštní update takovej. Spoustu změn to přineslo. Docela jde z bugu, než to opravili v 1.8.1. Ale Pepíku, co tam děláš? Pojď sem. Mám? Já jsem připravený. Pojď sem, pojď. A zůstaň. Tak, už tam nezůstaneš. Tak, já jsem položit tu vodu, schválně jestli to vyjde, počkejte. Prostředek to je zhruba tady, že jo? Čiže ukažte. Aha. Tak to není tam. To totiž přijde těsně malý tady to místnost. No a prostředek je tady. Hele. Jo, jasně, má tam musí být potom ještě cedulka, jasně, už jsem to pochopil. Tady to je hop. Jeden kýbl. Udělal jsem si možná dva kýbl. Jo, je to nějak bukl. Hele, vajíčko, to se bude hodit, výborně. Hodnej Pepík. Vodu, kde má nejbližší vodu? Tady co, asi u toho jezírka. Za barákem. Cvak. A tam je kou. Ten si možná ještě vytěžím. Co jenom kou se hodí a si potom... Ježišmarja, mám se tam sotil do díry. To by nebylo dobrý. Když by mě to asi nic neudělalo, ale... Nechtěl by se mi pak se zase portovat nahoru, přece jenom byla by to zbytečná perla. Když jich mám dost. Pro mě je důležité, jestli to potká ve středu, jestli to tam bude nebo ne. To mě je teoreticky jedno, protože ty slepici to bude furt držet uprostřed. Pojď hop. Hlavně je do díry. Výborně. Vezmeme si to. A skočíme si domů pro dalších 16 perel. A z těch perel budu muset asi přinést víc. Já zašlo jídlo. A je pera budu muset přinést víc. Mám jich tam dvě plný truhly a tady si přinesu vždycky jenom takový drtek. Pojď, teď potřebujeme tuhle, hop. Výborně další místo v inventáři. Tak kolikrát jsem ještě budu chodit? Co? Ty vole. Ty mrcho, jedna. Nespawnuj se mi tady. No, tam zprav a umři. Ty vole. Krádějka se můžu portovat zase nahoru. Mě zajímalo, co to je, jak se to jmenuje ta mrcha. Já se snad budu muset najít. To je konečně zdroj, ten je to je snad ještě z mých začátků, ne? A druhý vajíčko. Odnej Pepík. Znášíš, to se mi líbí. To je druhý Pepík. Vajíčko předtím tady byl jenom jeden. Tak, ať se ukáže, hop. O to mě šlo, aby se to spawnovalo tady takhle dolů, ta voda. Já to tady rozkopu ještě ty šutry. Ale stropu být jich mít vysoké asi 3, co? Pojď nahoru. Výborně, tam je to hromě.
Respiration, jasně, proto mě to ubíralo tak pomalu, ty bubliny. Co jsem to chtěl teďka? Jo, dobrat si tu vodu zpátky. A proč se důlku skočit? A teď jsou nějaký logy. Jo, teďka nahrávám na YouTube 59. díl a bude tam hotovej za... Co vám to řeknu? Už to najíždím. Za 3 hodinky bude na YouTube. Dneska to jde nějak pomalu, ale to mě nevadí. 3 hodiny to je v pohodě. To je upload do 6. Což je v pohodě. To přetrpím klidně. Důležitý je, jestli to uploadne v pohodě. Z ruky, že jo? Jo. Jedna mi bude stačit. Kontrola slunce, kde je? To bude zapadat achy. Já se říkám, jsem jistý. Na ten první nebo až na ten druhý blok mám dát tu cedulku, asi na ten první už, co? Si nejsem popravdě jistý, no můžeme to otestovat. Já tak poznám podle toho, jak se bude chovat ta voda, jak to má být. Tak. Když dám na druhý, tak ta voda zůstane na tom první, že jo? Dan? No to jsem si pomohl, teď se ho se nedostanu. Oni to prohodilo asi sklem, co? Je! Mě se tady něco otevřelo. Dobrý, už jsem to srovnal. A mám se, něco se mi tady otevřelo. Čiže jak se chová voda teďka? Je takhle, když tam na první. Čiže tady to skopu. A dám ji na první, co se stane? A to už se nám ze zhora, co musím zase vyhazovat. Ach, pať. Hop, nahoru. Už tam jsem. Tak se stane co? Tak tam plejsni už. Takhle to myslím má být, ne? Ne, dolů ne. Dolů nechci, do díry. Tak jo. Tak jsem teoreticky už můžu jít naházet ty slepice, co? A nebo ne, já se pojím, jaký tady jsou tohle souřadnice a napíšu se, abych věděl, kam se mám potom prokopat. Vypustíme F3, omlouvám se na screen. Mrknu se. Papír, tušku. Papír, mám ještě tušku? Ou. Já ne. Tuhle třeba. X337. Já chci jenom vědět, kam se mám potom prokopat. 337. Y57. A teďka 286. Výborně, mám to napsaný. Čili nahoru. Pojď mi, hop. Kam to bude? To se zvědavě. Výborně. A já se můžu naházet ty slepice, čili mám tady 2 vajíčka, ty se můžu hodit rovnou, tak co? Já říkám, že nic. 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 Počkal jsem to jedno nějak smysl, neprohodil jsem to náhodou skrz. Tady nic není, takže to je jedno. A teď. Pepíku, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Jich potřeba, počkejte, co jich potřeba. Pojď sem. Já se potřebuji sem dát boky. A udělám si tady takový most a pak ho jenom schodím dolů. Ukáž? Pepíku. Pojď sem. Pojď sem, ty kuře jedno hloupí. Pojď sem. Musím se to udělat takhle přes celý. Pak si ty bloky dole se sbírá. Pojď sem, pojď, reaguješ? Výborně, reaguješ, hodnej, pojď. Pojď. Pojď, trž se do dveří, výborně, hodná slepička. Ježišmane. Pojď sem. No výborně, ty si tam spadnu sám, vidíš jak jsi šikovnej, hodnej. A kde se ukáže, co budeš jak budeš reagovat. On se pokouší dostat nahoru. To je šikovná slepička, co? A takhle to zůstane, takhle tam budeš svášit vajíčka, počkej. Kde je ta druhá? Pepíku, Roze, Pepík, Pepík, pojď sem, pojď sem, pojď. Na, puťa, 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 na, puťa, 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 pojď. Pojď, máš tam už kamaráda, neboj se, nebudeš tam sám, pak tam budeš mít hodně kamarádů. Jsem se ze začátku malejch. Je, počkej, jsem se neuvědomil, že on za mnou půjde, co? Tak,
Zase si postavíme takový menší mostek, myslím, že takhle to bude stačit. Na, puťa, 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 na, puťa, puťa, puťa. Pepiku. Pepik. Vidíš? Vidíš, ne? Pepik. Ne, nepadí dolů. No, puťa, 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 pojď honem. Je, on jsem svajíčko, to je školný Pepik. Pojď. Pojď. Pojď sem. Pojď sem. Pojď dolů. A leď. Já si skočím pro to vejce, to se může, z toho už by se mohlo něco spawnout. A jdu se vyspat. Akorát jsem to stih. Dojíst. No, dřevem se asi moc nenajím, ještě jsem ho plácnul blbě. Máme nahráno 29 minut. Teď už to přecvaklo na 30. Čili... No, nadskládám ještě ty zabice a pomalu to v dnešek ukončím. Možná ty slepice se tam mohl dát až úplně nakonec, než když si to připraví všechno a pak až tam naskládat ty slepice. A nic, to je jedno. Hop. A jen tam. Jo, ty slepice jsem chtěl, ty vajíčka. Tak, pojďte. Pojďte vajíčka. Schválně, kolik si jich spawner, kolik jsem to říkal, že tam mám? 400 taky, teď si nejsem jistý. Ale co, to se ještě tak prknu. Hop. Zavřít. Tak, mrkneme se, kolik tam máme těch vajec a uvidíme, jak to vyjde. Čili... A proč to dám furt tady? Čili tady máme... 4 staky a 4 vejce, takže já říkám, že jich bude... 5. 5 kuřat. To je můj názor, že tady bude 5 malých pepíků teďka z toho. Tak schválně. Já říkám 5. To je můj odhad, pak schválně uvidíme, jak jsem byl přesný. A jak moc tomu Minecraftu věřím nebo nevěřím. To je fakt problém, co jsem potom najít s tím schodiště. Jo, to nemůžu odkopat, to nepotřebuju. Čili ty 4, takže to je... A, výborně, zde tři další. Jedna, nic, nic, nic a nic. Nic, jedna. Stále nic, dva, nic, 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 tři, čtyři, tak máme čtyři, nic, nic, jo, teďka pět, nic, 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 stále nic, jo, šest, tak poslední vás taky, čili nic, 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 sedm, nic, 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 osm, a on se bugnul kudák malinko. Či to máme 8 a zbývá mě poslední, tak se ukáž. Nic, jo, 9, nic, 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 10, nic, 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 11, nic, 12, jo, nic, 13, nic, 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 a nic. 13, já jsem typoval 5, takže máme dvojnásobek toho, paráda. No, no, podceňuju to, sakryš. Podceňuju ten Minecraft. Čili to bylo 13 a 2, čili tam máme i 15 lepiček. Z toho můžou snášet jenom 2. Já zase zkusím teďka prokopat jenom takovou základní cestu, abych měl. Čili kolik, že jsem to měl, jo, 337, 57 a 208. V podstatě je to naproti dveří, ne, ta díra. A jo. Čili když to povedu už tady odsaď, teď jsem naproti dveřím, jo. Čili potřebuji do hloubky 57. Ježišmarad, to mě fakt nevíde. Musím se možná udělat točitý to schodiště, aby mě to vyšlo. Tady proč jsem zatím hlínu, když samozřejmě že jsem tady ta hlína nebude. Jsme v 60. 59, 58. Shodíme torč.
67 a to už jsem v té úrovni, čili teď jenom rovně. A já jsme tu, máme to, paráda. Víš, že to vypadá zajímavě. Tak jo. No, bude to celkem zajímavý tady to navíst. Tady navíc ještě ke všemu nevíde tohle, co? No, bude to zajímavý tady to navíst. Tak bude ještě o to zajímavější se navíst ten hec, to nás potom možná navedu až domů úplně. Nebo ne, já to chci někde, aby to bylo vidět. Že máme nahráno 34 minut, já to půjdu už ukončit. Základy máme, cestu prokopanou máme, takže jsme toho dneska stihli dost. Ale jsme to udělali hodně. Nemůžu říct, že tady ten díl byl nějak neúspěšný, to ne. Kolik mám toho dřeva? 15 a 20 taky, já jim tam ještě udělám střechu. Tu chvilku už se to nezblázní, čili... Když jsem počne hlínu, to potřebovat nebudu. Já jim tady udělám střechu ještě. Ať se mají kuřátka dobře. Já jsem ještě postavím takové v rychlosti střechu, to je jenom chvilinka už. Mám chvilku postavený. Tím, že nedělám střechu ze schodu, ale dělám ji takhle z klasických boku. Tak se tady nemusím nervovat s tím, že se mi ty schody přetáče nebo tak. Pohoda. Ještě ho. Tohle je to dřevo sice přijde, ale nemusel bych o něj přijít. Přišel jsem. To vždycky tam uzavřít ty dveře, když oni by neměli vyskočit. Ale pro jistotu. To je tam zavřovat spíš něco neskočí k ním ještě. Tak jo. Ačka tady ještě musím odkopat to jedno dřevo dole. Pak si proto skočím pro ty dřeva. Ježišmane, proč jsem mu tam dal takhle debilně. Teď by to ještě jedno dřevo. Posvítit tu střechu pořádně, to mi na ní nic nespawne. Že s těma troškama nešetřím a dokonce do mě došli. Čili to se dovolení myšlet ty torčky tady někde vypůjčím, to nemůžu skopat, mě to tady nehyzdí. Paráda. Ty torčky si tady vypůjčím, potřebuju dvě ještě. Jedna. Dva. Tak jo, potřebuji ještě dvě torčky, čili ty se skládám. Perlu s dovolením, ty, ale jak to furt nechci ukončit. Jedna torč, druhá torč a jdem nahoru na rozhlednu to ukončit. Hop! Tak ze strany ta rozhledna vypadá zajímavě. Přesně pod, tak pod. Ukončovací je vlastně nahoře, co? Au. No to byl docela zajímavý pád. Nejdřív do prostředního patra a pak ještě do úplně dolů. Ani ten se nezachytil. Ne, ne se. Čili to musím až nahoře, co? Tak jo. Tak jo lidi, já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo, postavili jsme si tam farmu na vajíčka, už mám její originální název, jak to pojmenuju to video, a tam jsme se ještě postavili, dáme tu špíru cestu, čili v příštím díle budeme dělat redstoneový zapojení ty torčky, aby to vždycky hlásilo, že tam budou vajíčka, a zároveň se tam taky budeme ještě dělat, nadizajnujeme si tu cestu prostě, zvětšíme, nadizajnujeme, čili máte určitě na co těšit, zase ve příštím díle trošku stavění, trošku zapojování, čili já si s vámi pro dnešek koučím, děkuju vám za sklidnutí a zase někdy, ahoj.